Čauko lidi, jak se vydá, jsem Matouš a dneska se spolu podíváme na ideální PCčko na Elden Ring. Jdeme na to. Pár týdnů zpátky jsme si spolu s Gigabajtem na živém vysílání postavili PCčko ideální na Dying Light 2. Dneska tady máme něco podobného, ne teda ve formě živého vysílání, ale ve formě klasického videa. Nebude to drahé PCčko na Dying Light 2, ale budgetovější PCčko na Elden Ring. Mým dnešním úkolem bylo postavit počítač okolo 30 000 Kč, který by byl schopný rozeběhnout Elden Ring na maximální detaily na 60 snímků za sekundu ve Full HD a použít přitom tuhletu desku. Je to B660 Gaming XDDR4, což znamená, že to je základní deska určená na poslední generaci herních procesorů od Intelu, tedy 12. generaci Elder Lake. Je to budgetovější deska, stojí necelý 4000 korun, což je poznat na vzhledu, protože to není žádný masivní chlazení přes celý PCBčko, není tady hromada RGBčka a tak dále, ale má na druhou stranu opravdu super poměr cena výkon a hromadu věcí, které se mi líbí, které v podobných cenovkách nenacházím u konkurence. První věc, která mě upřímně zaujala na této desce, je integrovaný kryt portů. To se jen tak nenajde v této cenovce, většinou máte odkryté porty a musíte si tam tu desku dávat samostatně, což je naprosto super, protože já na to upřímně docela často zapomínám, což by se stávat nemělo. Potom je to zpevnění slotu na PCI Express, tedy na grafickou kartu, aby se vám tolik neprohýbala a aby zkrátka držela, a to velice dobře. Líbí se mi, že jsou tady 3 M2 sloty na SSDčka, standard PCI Express 4.0, jeden je dokonce krytej heatsinkem, což je naprosto super. Potom základní konfigurace ramek na 4x DDR4. Napájení procesoru je pouze jedním 8-pinem, což znamená, že tato deska není na taktování, dokonce to ani nejde, s tím, že máte trošičku méně PCI linek, ale je to budgetová deska. A právě tenhle ten 8-pinový slot vám říká, že to je zkrátka na levnější, pomalejší procesory, ne tedy, že byste tam nemohli dát 12600K, což jsem udělal já, protože tady máme vzorek jeden, ale je to spíš na nekáčkový verze, na ty, který nebudete taktovat a tak dále. Což ale nemění nic na tom, že z poslední generací Intelu dostanete neuvěřitelný výkon i tak. Na desce najdeme dokonce slot na USB-C, a co mě se líbí, a to nedělá moc výrobců, tak jsou tyhle ty chlívečky na USB 3, je to běžný, ale na napájení předního panelu, na USB audio a tak dále, to se moc často nevidí a krásně vám to nasměruje ten konektor, tak abyste tam mohli hezky upevnit. Když to tam není, tak je to, nevadí to, ale tohle je velice příjemný prvek navíc. Do toho je tady 8-kanálová zvukovka, ethernetový port na 2,5 gigovou síť, což je naprosto super, a dostatek USBček na to, abyste si mohli připojit cokoliv. Za mě upřímně deska se skvělým poměrem cena výkon a aby to nebylo málo, tak si o ní dneska zasoutěžíme na konci videa. Tak, to bychom měli základní desku, jako procesor jsme použili Intel Core i5 12600K, což nedává smysl, pro tenhle ten build ho nedoporučuju, ale byl to vzorek, který jsme tady měli, tak jsme ho zkrátka použili, abychom nemuseli půjčovat žádný jiný. Rozhodně jsou tady teďka vypsané nějaký varianty, které můžete použít a jsou levnější a pro tuhle tu desku dávají mnohem větší smysl, ale šel bych do i5 poslední generace. Potom 16 GB DDR4, ty jsou teďka za moc hezký peníze a tahle ta deska je přímo podporuje. Hned pod to do M2 slotu jsme dali terabajtový SSDčko od Gigabyte, protože proč ne, a většina těch terabajtových SSDček stojí hodně podobně. Za mě osobně, pokud chcete trošičku ušetřit, tak můžete použít SATA M2 SSDčko, který má trošičku nižší rychlosti čtení a zápisu. Ušetříte na tom nějaký peníze a při tom náběhu toho systému a těch her není zas takový podstatný rozdíl, je to spíš o tom kopírování dat, který by bylo trošičku rychlejší, pokud byste použili NVMe SSDčko jako my. Zdroj jsme použili od Gigabyte Goldové 650 W, s tím, že to už je jenom na vás, jako značku použijete, ale sám bych nešel do níž jak 650 W, s tím, že pokud máte v plánu upgradeovat, tak bych možná šel i do 750. Ale důležitý je, to má nějaký standard, aspoň ten Gold, aby vám ten zdroj dlouho vydržel a nevyhořel nebo něco. Jako skříň jsme použili starou dobrou C300, na silnější sestavy to není úplný ideál, protože ten předek je vlastně pevný a tam toho vzduchu moc neproudí. Pokud ale použijete podobný procesor a podobnou grafiku jako my, který se dostaneme za chvilku, tak ten airflow nemusí být tak perfektní. A na tu naší i5 jsme použili Silencium PC Fera 5, která bohatě stačila a držela procesor na nějakých 52 stupních. Takže s touhletou skříní to šlo úplně v pohodě dohromady. No a jako grafická karta je tady Gigabyte RTX 3050. 3050 konečně stojí něco okolo 10 000 korun. Vlastně tato doba je hodně příhodná na to koupit si grafickou kartu, protože pokud byste si ušetřili nějaký peníze třeba na tom SSDčku, nebo si koupili levnější ramky, nebo
jinou caseu a tak dále, tak se ještě dostanete trošičku níž po těch 30 tisíc a můžete si koupit třeba i 3060, která je za 14 tisíc korun, což jsou krásné peníze a za ty už se to pomalu začíná vyplácet pořídit. No a operační systém předpokládám, že si vyřešíte podle svého. Jinak PCčko běželo parádně, byl jsem s tím opravdu spokojený. Teploty procesoru, jak už jsem říkal, 52 stupňů při maximální zátěži a to s větrákem za 750 Kč, což je naprosto super. Na gaming vám to bohatě postačí. 16 GB RAM je dneska taková ideálka, kterou doporučuji na gaming a terabajtový SSDčko. Ta paměť je o tom, jak ji potřebujete vy. Můžete si koupit nějakou plotnu navíc na RAW data a podobně, ale na ten systém, na to fungování a na pár základních her bych doporučoval aspoň terabajtový SSDčko. Teď si pustíme nějaký benchmarky, nějaký herní testy, ale to, proč jsme tady, Elden Ring, který je neuvěřitelně nádherný, ale neuvěřitelně těžký, tak ten na této mašině běžel na maximální detaily ve Full HDčku na 60 FPS bez propadu. Naprosto super, ta 3050 bohatě stačí. Dokonce jsem koukal, že stačí i na nějaký lepší 3Ačkový hraní, tam už musíte jít trošku na nižší detaily a tak dále, ale doporučoval bych tomuhle počítači pořídit si nějaký Full HDčkový 24, 27 palců, 120 Hz, 104 a 40 Hz, protože ta mašina je úplně ideální na kompetitivní gaming ve vyšších FPSkách a to 3Ačkový hraní na nějaký medium detaily, vyšší detaily, tak se dostanete klidně na 60 FPS a zkoušel jsem na tom i Battlefieldy a tak dále, ty novější tituly a běželo to moc hezky. Ta 3050 je opravdu skvělá grafika za ty peníze, ale ten Elden Ring mě překvapil, protože maximální detaily, Full HDčko, 60 frameů, locklake, nešlo to ani dolů, ani nahoru to ani nemohlo jít. Jsem s tím velice spokojený, počítač běžel jak hodinky. Tak a teďka se dostáváme do závěru tohoto videa. Jak jste sami mohli vidět, tak mašina běží naprosto skvěle. Moc se mi líbí, jak dopadla. Teďka už ale hlavně soutěž. Ta vás určitě zajímá. Mám tady jednu hlavní otázku, která bude taková, čím více rozepíšete a bude to vypadat líp, tím spíš vás vyberu. Popište tři věci, které se vám nejvíc líbí na této základní desce a k čemu byste ji použili, jaký počítač byste si složili. Třeba jestli se budete držet tohohle buildu, nebo jestli vás napadá něco jiného. Buďte kreativní, meze se nekladou a popřeju vám jenom hodně štěstí. Za týden od této chvíle vyhlásím vítěze, dám ho do komunity nebo pod komentář, do komentářů pod toto video a teď už nezbývá nic jiného, než vám držet palce. A když už mluvíme o palcích, tak dejte palec nahoru, mějte se krásně, odběr zvoneček, znáte to a uvidíme se zase příště. Zatím, čau čau.